Honza mi to běží, že to tak dělá. Ty jsi dělá Honza, jak se takhle bije, viď, takhle. Michal. A Honza Michal. To je dobrý, ještě jsme se toho nedostatek nedosvěděli. Kristýnko, víš ještě něco? Ne toho. Kristýno, ne. Kristýna se mi něco řekne. Ty budu bránit. Nespohej na ní. To bude bránit. To je moje nová segra. To je moje nová segra. Ondru nenatáčí. Hru na Tak jaký co ještě víš? Kristýno, nech toho. Nechýte, moje chráněnkyně. Jo. Kristýnko. Úžasný nápad, a jaký? Přinis mi toho Gameboye. Nechám bez sedu. Gimboje mám já. Počíš mi ho, prosím? Nepočítej. Jo.